Geotechnika je multidisciplinární studijní obor, který navrhuje, řeší a zkoumá zákonitosti chování a budování konstrukcí, které jsou tvořeny horninovým nebo zeminovým materiálem, anebo je hornina či zemina v přímém kontaktu s nadzemní či podzemní stavební konstrukcí. Neříkejte, že jste nepochopili, co to ta geotechnika je. Pomohlo by vám, kdybych prozradila, že tato charakteristika vychází z definice, kterou vytvořil zakladatel moderní geotechniky narozený v Praze Karl Anton von Terzaghi? Nepomohlo? Dobře, tak jinak. Když jste si ještě hráli na pískovišti, stavěli jste tunely a hrady? A vedli k nim cesty? A fascinovalo vás metro, když jste ji měli poprvé? A co u moře? Stavěli jste hráze, které vám příliv s železnou pravidelností ničil? Kdyby vaše hraní nemělo být hraní, ale bohulibá a užitečná činnost, která bezpečně slouží mnoha generacím, určitě byste si k ní museli přizvat geotechniky. Práce geotechniků je totiž skryta za monumentálními sypanými hrázemi, násypy silničních a železničních koridorů, výsypkami a skládkami odpadů. Geotechnici umí zajistit stabilitu a bezpečnou funkci nejen těchto člověkem vytvořených svahových těles, ale i přírodních svahů a skalních stěn. Bez geotechniků se neobejdou ani nadzemní stavby. Geotechničtí specialisté zajišťují, aby stavby byly správně založeny v okolním horninovém prostředí. Má-li podloží stavby nedostatečnou únosnost, musí geotechnik umět navrhnout takové úpravy, aby to vyhovovalo potřebám stavby. A protože lidstvo z různých důvodů přesouvá část svých aktivit do podzemí, neobejde se bez geotechniků ani stavba tunelů, kolektorů pro inženýrské sítě velkých měst, skladů, podzemních garáží nebo objektů přečerpávacích elektráren. Předchůdkyně dnešní katedry geotechniky a podzemního stavitelství vznikla v roce 1955 jako součást Hornicko-geologické fakulty. Při reorganizaci školy v roce 1997 byla katedra geotechniky jednou ze zakládajících kateder nově vzniklé fakulty stavební. V rámci studijního programu stavební inženýrství byl akreditován studijní obor geotechnika v bakalářské, magisterské i doktorské formě studia. V současné době lze v České republice studovat obor geotechnika pouze na jediné vysoké škole, a to na Stavební fakultě Vysoké školy báňské, Technické univerzitě Ostrava. Kromě tradičních přednášek a cvičení je součástí studia praktická výuka v kvalitně vybavených laboratořích. V laboratoři mechaniky zemin vyhodnocujeme základní popisné, přetvárné i pevnostní vlastnosti zemin, které určují chování geotechnické konstrukce. Laboratoř geotechnického monitoringu slouží především k praktické výuce metod kontroly chování geotechnických staveb přímo v terénu. Vybavení laboratoře umožňuje také monitorovat seismické účinky dopravy, technologických procesů, trhacích prací a podobně. Reálné geotechnické situace lze v našich laboratořích modelovat a vizualizovat pomocí speciálních českých i zahraničních softwarových systémů. A vzhledem k tomu, že platí lepší jednou vidět než 10krát slyšet, jsou součástí studia rovněž exkurze a praxe u geotechnických a stavebních firem. Absolventi 4letého bakalářského studia mohou zastávat pozice středních řídících provozních pracovníků v podzemním stavitelství, u geotechnických staveb nebo při zakládání staveb.
Magisterský studijní program Geotechnika rozvíjí a prohlubuje znalosti a dovednosti absolventů bakalářského studia v oblasti podzemního stavitelství, zakládání staveb a dalších specializovaných oblastí geotechniky. Doktorandské studium je určeno těm absolventům magisterského studia, kteří se chtějí zaměřit na vědecko-výzkumné práce nebo pedagogickou činnost. Studium geotechniky na Vysoké škole báňské jsem si vybrala hlavně proto, že nabízel uplatnění v oboru. Také mě zaujaly hlavně studijní předměty, jako jsou třeba trhací práce nebo ražení podzemních děl a jam. Obor geotechnika vám umožní přijímat výzvy na realizaci projektů po celém světě a profesně se sebe realizovat. Díky geotechnice mám možnost pracovat na zajímavém projektu hlubinného úložiště radioaktivních odpadů. Mě umožnila účastnit se projektu na Islandu a realizaci mechanizovaných hražeb na pražském metru. Geotechnika je zkrátka zajímavý a v praxi žádaný obor. Jeho absolvováním můžete položit základ své perspektivní budoucnosti.